Já jsem Nejka, vítám vás dalšího videa. Dnešní video bude taky zajímavý, okay. No a čím mám vás hrát? Let, pro ty, co to třeba neumí, tak to bude super, Nejka. Chloba váhu se drží takhle. Nedrží se takhle. Jako hokej cibule. Budou, vidíte, držíte takhle na konci. A máte takovýhle postoj. Dále ukážeme, jaký jde předstřel. To zpět položím. Já si to položím postu. A tady mám jako, že to hodím si tam košík. Buď trefím svůj model, nebo ho taky netrefím. Takže před střelbou se postavíte do postele. Takhle. Můžete takhle vystřelit. Takhle. A nebo co? Natáhnete, stáhnete a střelíte. Oh my god. Omlouvám se, teď se trošku spadli. A nebo střílete takhle vzduchem. Ještě jednou. Taky co? Můžete střílet takhle vzduchem. Nebo takhle. A teď má zase sejmu. Nebo takhle do vzduchu. To by bylo pro dnešní video všem. Pokud jste se naučil držet kolem nohou, nebo aspoň střílet, tak dejte like, pokud jste vám toho video nelíbilo, což je každé video, co vám nelíbí, dejte dislike. A pokud, nebo dejte mi dislike, a dejte víc like a méně dislike. Děkuju. A pokud se vám líbilo, dejte odběr. Já jsem Nejka a uvidíme se u dalšího videa. Čau.